Já vám přeju krásný den, přeju vám krásný den a vítám vás u živého vysílání, které bude dneska na téma, jak mít sebevědomí hned. To znamená, pokud máte pocit, že za nic nestojíte, pokud o sobě neustále pochybujete, pokud máte pocit, že neustále děláte chyby a tak dále, tak toto vysílání je právě pro vás. Každopádně bych vám na začátku chtěla říct tři věci, které se týkají projektu Detoxikuj život a poté přejdeme k tomuto tématu. Takže ještě jednou, dnešním tématem bude sebevědomí. První věc k projektu Detoxikuj život, kterou bych vám chtěla říct, je, že právě vznikají dětská trička. Vy jste mi psali, kdy bude nějaké oblečení. Vaši děti se ptali, kdy budou moc nosit postavičky. Zluna, jedna. Dvě, anebo strojky. Takže já bych vám chtěla říct, že kolekce Luna z Luna triček pro děti je na světě. Ukážu vám určitě na Instagramu a poté i tady na Facebooku návrhy. Každopádně bych vám chtěla říct, že teďko je v tvořivém procesu, já už mám vzorky. Vybrali jsme úžasná trička z ekologické bavlny, která jsou šitá v Belgii. To znamená, že jsou to opravdu kvalitní trika z kvalitní látky a věřím, že se vám budou líbit. Já je testuji na mých dětech a jsem úplně nadšená a oni teda taky. Takže doufám, že budou i ty vaše. Ptali jste se, kdy to bude, jak to bude, takže trička budou v předprodeji zhruba za týden na mém webu a k dodání budou za 6 týdnů, to znamená, předpokládám, zhruba po polovině července vám budou přicházet domů. A nebo můžete počkat s objednávkou, až nebudou v předobjednávce, to záleží na vás. Každopádně budeme mít prozatím 5 barev, jestli si to dobře pamatuju, tak jsou bílá, černá, světle růžová, olivově zelená a béžová, taková ta krémová barva, taková ta přírodní. Takže věřím, že jak pro holky, tak pro kluky bude co vybrat. Motivů je 5 nebo 6, teď si nejsem jistá. A ty postavičky, které znáte z mých knížek, jsou doplněny o mé autorské citace, které budou energeticky pomáhat vašim dětem se cítit silnější. Proto to vznikalo a proto věřím, že to bude pro vás zase takové oživení a něco, co můžete mít u sebe a tak dále a tak dále. Takže ano, trička jsou v procesu, trička budou a budu ráda, když se na ně budete těšit společně se mnou. Druhá věc, kniha Cesta k mému majáku, neboli průvodce, díky kterému získáte nejen soulad s vaším vnitřním majákem, ale i ty dodatečné benefity, právě jako je sebehodnota, sebevědomí. Naučíte se různé specifické techniky a zkrátka krok za krokem půjdete den po dni se mnou. Je to jako kdybyste mě měli v takovém kapesním průvodci, kam si budete moct a vlastně byste i měli si zapisovat svoje myšlenky, pocity, odpovědi a tak dále. Vychází na přelomu září a října, v předprodeji bude od léta a křest této knihy proběhne v Lucerně, v Praze. Kmotrem této knížky je astrolog Tonda Baudyš, takže já se na ten večer moc těším. Je vyprodáno, takže už vám to nenabízím, bude to 11. prosince, ale každopádně z tohoto dlouhého večera bude minimálně ten samotný křest potom na mém YouTube, takže věřím, že se rádi podíváte. Ptali jste se i na druhou přednášku, kterou budu mít 18. prosince v Lucerně, ta už je také vyprodaná, takže už vás tam nezvu. Je možný, že se tam ještě uvolní, bylo tam 6 míst v rezervaci, takže pokud byste tam přece jenom chtěli, tak si to hlídejte na stránkách Kina Lucerna v Praze a já se budu těšit na vás všechny, kteří se tam chystáte, protože to bude, jak věřím, večer plný autentické energie a budeme kolektivně a vědomně vytvářet a tvořit vaše sny. Takže to je tak na úvod, co jsem vám chtěla dneska říct. A
Začneme s tématem, o které jste si napsali. O které jste si napsali na mém Instagramu, když jsem vám dávala vybrat ze dvou témat, tak jste si vybrali sebevědomí jako takové. A já bych vám chtěla říct z mého pohledu důležité věci, jak se vůbec na problematiku sebevědomí podívat tak, aby se z toho nestalo klišé. To znamená, aby to člověk pochopil, zároveň uchopil a dovedl praktikovat ve svém životě. Tak, doufám, že budu dostatečně srozumitelná a začnu obšírně. To znamená, sebevědomí jako takové, pokud ho člověk nepociťuje vnitřně, pokud má jakoby neustále pocit, že mu chybí, nebo že ho nemá, jsou to lidé, kteří o sobě říkají, já nemám sebevědomí, já se stydím, já jsem nic nedokázal nebo nedokázala a tak dále. Budu ráda, když mi napíšete teď do komentáře, kdo s tím má problém, že si zkrátka nevěří. Pokud chcete, můžete nazdílet i v čem nebo proč, nebo jestli je to na základě toho, že vám někdy někdo něco řekl, nebo jestli si to pamatujete už od dětství. Zkrátka napište mi do komentáře, jak to máte vy aktuálně teď. Ale já bych vám chtěla říct, že ve chvíli, kdy člověk nevnímá sebevědomí, nezná moc tu svou hodnotu, zkrátka se necítí úplně dobře, tak je to jasný nebo jasná odpověď na otázku, jak vnímáte svět. Protože člověk, který nějakým způsobem nevnímá svoje sebevědomí, člověk, který nějakým způsobem o sobě pochybuje, tak se dívá na svět z té pozice toho nemoc velkého dostatku, jo? Nebo nedostatku, chcete-li. Jo? Je to jako, kdyby se řeklo lidově, že vidí spíš sklenici poloprázdnou, než by ji viděl poloplnou. Je to z mého pohledu velmi nefér pohled na sebe sama, protože pokud vnímáte svět z pohledu nedostatku, tak vnímáte u sebe primárně nedostatky. Pokud vnímáte na sobě primárně nedostatky, tak je to ukazatel toho, že neprospěšně uvažujete, že dáváte svou pozornost, svou energii a svou myšlenkovou jakoby koncentraci tomu, co vám zkrátka nesvědčí. Jo? Je to, že dokážete na sobě vyjmenovat 10 chyb, je to, že když se vidíte bez oblečení, tak vidíte na sobě primárně chyby a to, co se vám nelíbí. Je to ale i váš pohled ven, že když se na někoho díváte, tak někdy vidíte primárně nedostatky. Je to, že když se podíváte ven, tak primárně vidíte počasí, které se vám nelíbí. Zkrátka, když otevřete SMS zprávy, jich tam 5, tak si najdete tu, která z vašeho pohledu vám ubližuje nebo vás zraňuje. Jakmile máte nastavený pohled nedostatku na celý svět, tak samozřejmě pod tímto falešným sklíčkem se tak díváte i na sebe sama. A potom, ať už se podíváte na svou tvář, na svoje vlasy, na svoje tělo, na svoje schopnosti, na to, co umíte, neumíte, na svou paměť, na svou pružnost v myšlení, tak vlastně na všem naleznete jenom to, že to není ideální, že by to mohlo být lepší, že se vám to úplně nelíbí. Zkrátka, vidíte více nedostatky, než abyste viděli dostatky. Potíž je v tom, když vy tento pohled nedostatku vlastně vystřelujete směrem ven k lidem, na kterých ale vaše sklíčko té falše nepoužíváte, jo? Na kterého nepoužíváte. To znamená, vy porovnáváte dostatky jiných lidí, neboli to, v čem jsou perfektní, to, co jim jde, to, v čem jsou dost dobří, se svými nedostatky a vaše sebevědomí je poté na nule, nebo až v záporu máte pocit. A je to proto, že každýho člověka ty venku soudíte pod jedním sklíčkem a sebe soudíte pod druhým sklíčkem, jakoby porovnáváte v té nefér hře. To znamená, kolem vás můžou být lidé, které, když začnete srovnávat sami se sebou,
tak vnímáte z pozice dostatku. To znamená, že mají něco hezkého, že se jim něco povedlo, že se něco naučili, že jsou v něčem dobří a tak dále a tak dále. Ale ten pohled nedostatku můžete mít pouze a jenom v tom neprospěšném programu sami na sebe. Takže u sebe vnímáte nedostatky, u nich ale vnímáte to, co se jim daří a dáváte to na pomyslné misky, nespravedlivý váhy, která udělá takhle. Vy jste tady, oni jsou tady a máte pocit, že každý druhý je lepší, než jste vy. Víte, pokud zapojíte úplně malinko energie rovnováhy a oprostíte se od těchto emocí, tak budete nuceni uznat, že tento pohled je neférový, že je lichý. Protože pokud už chcete srovnávat dvě bytosti, tak byste je měli, z mého pohledu neměli vůbec, ale z toho vašeho třeba měli, srovnávat alespoň pod spravedlivým sklíčkem. To znamená, jde o věc, která se třeba jemu daří a vám se nedaří. A teď řeknete, že on je lepší a vy stojíte za nic. Dobře, tak vezměte jinou věc, která se podařila vám a zeptejte se, jestli by se podařila nebo jestli se podařila i jemu. Nebo ten člověk má něco krásného na svém těle, vy si myslíte, že to nemáte. Tak si vezměte to, co je krásný na vás. Vlasy, oči, nos, nohy, to je jedno. A podívejte se teda na něj. Pokud budete tuto hru hrát férově, tak velmi brzo zjistíte, že opravdu na každém člověku je něco, co je fajn, co mu jde, co dostal do vínku, co je na něm přirozeně prostě lepší. A stejně tak je to ale i na vás. Akorát vy, jak se sledujete pod tím sklíčkem toho nedostatku, a řekla bych vnitřní lásky sama k sobě, tak to nevidíte. Ale to, že to nevidíte, neznamená, že to není. Jo? Ve chvíli, kdy si tohle uvědomíte a budete se snažit to dát do rovnováhy, to znamená, když už se vám na někom něco líbí a hned vnímáte, že vy to máte někde níž, tak si tam zase dejte, co milujete sami na sobě, co oceňujete sami na sobě, co zbožňujete sami na sobě, co se vám povedlo. Když jste byli šťastní, jak umíte vyjádřit lásku a emoce, co se vám líbí na vašem těle, na vašem obličeji a tak dále. A zjistíte, že pokud to budete dělat férově a nebude to jenom, že to budete dělat na těch ostatních bytostech a na sebe budete pořád jenom odrážet tu stranu toho sklíčka, která říká, že u sebe byste se měli soustředit jenom na nedostatky, tak se začne rozpouštět to vaše zatvrzelé přesvědčení o tom, že za nic nestojíte. Zjistíte, že tomu je vlastně úplně jinak. Když druzí ukazují na vaše chyby, pokud vás trápí, že vám někdo ukazuje na vaše nedostatky, tak pochopte, že to není vůbec o vás. Nesvědčí to vůbec o tom, jací vy jste, ale svědčí to o jejich osobním pohledu nedostatku. Pokud takový člověk tento pohled má komplexně, tak může ukazovat na vaše nedostatky a může se skrze ně snažit, skrze pohled nedostatku, najít na sobě jakoby něco, v čem je lepší, v čem je hezčí, v čem je pružnější a tak dále a tak dále. Ale svědčí to jenom o tom, že pořád ještě nepochopil, že ne pohled nedostatku, který teda neobrátím sama na sebe, ale obrátím ho na někoho jiného, ale pohled dostatku léčí sebevědomí. A to jak vaše, tak i moje. To znamená, vy začněte, to je bod 2, hledat a oceňovat na lidech, co lze. To znamená na každém jednom člověku, včetně vás, co můžete ocenit. Napište mi to teď do komentáře, co můžete na sobě ocenit. Co se vám za poslední měsíc povedlo? Co se vám povedlo v životě vůbec? Co se vám líbí na vašem těle? Co se vám líbí na vašem obličeji? Co umíte? V čem jste opravdu dobří? Za co vás lidé chválí? V čem jste uspěli? A tak dále, a tak dále. Pokud budete vnímat a chápat, že sebevědomí, ať už vaše, anebo těch druhých osob, léčí pocit dostatku a ne pocit nedostatku, tak přejdete plynule do úplně jiného myšlení.
Pokud se vám povede zprospěšnit vaše myšlení, to znamená, přestanete se koncentrovat na to, co se vám nepovedlo, co na vás není hezký, přestanete se potažmo koncentrovat na to, co se nepovedlo nebo není úplně ideální u jiných lidí, ale začnete pozornost dávat tomu, co lze na každém ocenit, co lze na každém pochválit, co se mu povedlo, v čem je dobrý a tak dále, tak se vaše energetické pole začne velmi záhy kolem vás proměňovat. A pak může vaše mysl vytáhnout další argument, protože pokud vy se budete držet v tom prospěšném naciťování, tak vaše mysl může vytáhnout nový argument, který vám řekne, že to je sice všechno hezký, ale stejně jste udělali v minulosti spoustu chyb a ty chyby ovlivnily váš život až do přítomnosti a tudíž vlastně nestojíte za nic. A to je další bod, kdy se můžete zastavit a s přirozenou autoritou svojí mysli odpovědět, že přijímáte každou chybu, která ve vašem životě byla. Protože díky každé jedné chybě jste tam, kde jste. A i když si můžete myslet, že právě teď jste někde, kde být nechcete, tak je to právě teď, pokud na sobě pracujete ten bod, kdy díky zkušenostem, které jste načerpali ze svých chyb, jste se dostali do aktuálního bodu, díky kterému můžete vůbec uchopit a pochopit tu nutnost začít prospěšně uvažovat, začít svou sebehodnotu a sebevědomí obrozovat. Zkrátka začít pracovat na tom, že přestanete okamžitě pozorovat sami sebe a svůj život pod sklíčkem, na kterém je vyryto nedostatek, stojíš za nic, nejsi k ničemu a vždycky to tak bude. A vezmete si do ruky jiné růžové sklíčko, nebo modré, nebo oranžové, na kterém bude napsáno, každá jedna bytost je jedinečná. Na každé jedné bytosti lze najít něco, co je perfektní, co je dokonalý, co je krásný, co je přitažlivý. Každé jedné bytosti se něco povede a něco se jí daří lépe. Na něco má talent, něco jí činí radostnou, když to dělá. Rozumíte mi? Je to jenom o tom úhlu pohledu. Ve chvíli, kdy to člověk pochopí, kdy mu to jakoby cvakne, kdy pochopí, že to tak je, tak přestane ať už sebe, anebo ostatní, častovat jakýmikoliv myšlenkami, pocity a slovy, které vyvolávají v něm či v nich negativní emoce. Ale naopak dělá pravý opak. To znamená, dokáže sám sebe pochválit, dokáže se ocenit a dokáže stejně tak toto udělat i s druhými lidmi. A pokud to někdo nevydrží, protože sám to sklíčko nedostatku má přilepené k dlani a řekne vám něco ošklivého, tak mu odpovězte něčím hezkým. Pokud někdo má potřebu vám říct, hele, ty jsi v tomhle nemožnej, to se ti nepovede, na to nemá šanci, tak mu řekněte, máš dneska opravdu krásnou halenku, nebo dneska ti to fakt sluší, nebo pamatuješ, jak tobě se povedlo to a to, nebo věřím, že tobě se povede všechno, co si jenom zamaneš, pokud to budeš opravdu chtít. A pokud to dokážete, pokud dokážete pochopit, že to, co se vám snaží on říct přes jeho sklíčko nedostatku, protože má takový neprospěšný program a ještě zkrátka nedošel do bodu, kdyby s tím začal pracovat, tak se vás to vůbec netýká. Vůbec to s vámi jako osobami nemá nic společného. S vámi má společného to, co dokážete přijmout. Pokud si tyto věci vezmete k srdci jako pravdu, tak se stanou pravdou, pokud jim začnete věřit. Pokud ale pochopíte, že ten člověk mluví skrz nějaký sklíčko nedostatku směrem k vám, potažmo i doma směrem k sobě, nebo pokud to děláte vy, tak s tím přestaňte. Přehoďte tu pozornost na to ocenění a uvidíte, že s vaším životem se začnou dít zázraky. A aplikujte tuto metodu na každého jednoho člověka, kterého máte ve vašem životě. A uvidíte, co se během pár dnů, potažmo týdnů, začne kolem vás dít. Já vám držím palce, protože o sebevědomí bychom tady mohli mluvit hodiny a hodiny. Ale to podstatné
není to, jestli ho máte anebo nemáte, ale jestli ho vidíte, protože se na sebe díváte skrze dostatek, to znamená dostatečné množství toho, co na vás lze ocenit a pochválit, anebo skrze nedostatek, což je jepičí vyhledávání chyb a přešlapů, které ve vašem životě můžou znamenat pouze a jenom to, že se z nich poučíte, vyčerpáte z nich zkušenost a půjdete dál. A já vám držím palce, aby ve vašem životě to vždycky a jenom byla druhá možnost. Takže mějte se krásně, jsem moc ráda, že jste sem přišli. Budu ráda, když mi do komentáře napíšete, jestli to děláte a jaké to má výsledky, nebo jestli to zkusíte. A věřím, že se tady uvidíme opět příští týden u živého vysílání. Mějte se fajn a těším se na to, až se potkáme i osobně.